Tak lidi, vítejte u nového videa, jsem tady společně s Jakem a tady hrám Battle Royale z Robudy Rankedy. Zkusme to vyhrát lidi. Boom. Já vím zezadu. Kdo zapasaš ty? Hej, je dělej. No konečně, ty boty jeden. Lidi, já mám 7 killů, nebo už jsme to hráli lidi. Ale to je už jenom ne lidi. Teď. Teraz jsme tady začali a už máme 10 killů. Hej, fighty, dělej, nastup. Oh, čus. Yes. Dělej, jak pojď na to. A jdeme na fighty. Hej, fighty. Maně, já přesto. Tady. Hej, to ten typek mi vyžral kill. Normálně. Typek, boťak. Máš tam healy, asi dej. Hej, tam vzadu je typek. Hej, já mám aimbot. Hej, já mám aimbot za tímto jménem Skyem. Dead? Dead! Jsi to neviděl, ne, ten aimbot? Ty vole. Já nevím. Ale mám daleko fighty. Hej, mám tady další fighty, ale to je daleko docela. Rotej, pozrátej. Jaký byl se? Chceš pomoct? A jo? Ok, ven, ale já ti pomůžu. Já vím, že to je Evelhomer. Dostal 30. Dostal... Hej, jako ty jsi úplně lazar. Lidi, je tam boss, jo, lidi. Jo, mám, proč? Hej, lidi, já mám 9 kg jak nic. Čekej, ale já ty fajtí, já ty nemůžu. Hej, kolik má HP ten bot? Sorry, ale už je dead. Hej, buď ticho, já ty fajtím, sorry. Dead. Hej, ne, duo tady dělej, duo. Dead? Ok. Makrek, yes. Hej, máš tam. Typej tady, bro. Jo, já mám. Dal jsem ti skoro všechny auto, to je jedno. Si to veme, to je úplně jedno. Jako, že mi dáme 20 bombů. Hej, že ti někdo trefí do hlavy, tak tam má maska se ti sundá, ale ty demi nedostaneš. Já slyším fighty. Hej. Dead? Co? Má.
Jsou tady pár, ale potom až přidajou. Potom přidajou. Hej, dělej! Kdy to je Bart Simpson? Ne, ne. Dělej, Jakub, šarif, dělej, pojď. Jakub, aha, tak běž pryč. Ne, běž pryč. Classical Drift. 200. Stopadil asi. Máme 20 bobu jak nic. Co? Však musí na to kliknout. Normálně, hej, ten Bart Simpson. Hej. Jak ti dělej, pojď do zóny. Nejsi, že ten zóna bude po jedným. Nejsi. Ale až příští zónu. Ne. A dělej, mám na to 20 sekund. Dead? Hej, já to tady držím. Hej, Jakub. Však sami bychom mohli dát to? 30 bombu. No dělej, ale jen o kousek. Já nemám náboje. Do ájka. Jo, dobrý, jsou tady. 92, ale 106 mám, proč? Jo, že to je kousek. Jak to už bude po 2? Dobré. Já jsem tady slyšel fighty někde. Já vím, ale. Ty. Jaku, dělej! Zabij ho! Zabij ho! Hej, Jaku! Dělej, pomoc! Dělej! More. Jaku! Běj mi revivenout. Že tam máš rybu, dělej! Ale hej, ale můj si beru, jo. Hej, Kanko, ale čekaj na mě, poslední tým to je. Ne, sám, ne, no poslední tým už. Já no mám, proč? Co je? Co je, proč? Normálně. Já jsem pušoval jako blázen. Chápeš, že já jsem zabil jednoho? Ne. Natačím. Jo. Ale musím to začíhat.
Switching fighty! Boom. Yes. První win! První win jako. Jedna! Tak lidi, toto je konec dnešního videa, tak u dalšího videa, tak čus!